Tak jo, vítejte v dnešním shortu. Dneska budeme testovat petardu Dumbum 2G. Má brutálně dlouhou zápalnici, má ucpávku a sádra je poměrně petardě tak asi centák a půl. Petarda má opravdu 2 gramy a je to od Albánců. Classic Pyrotechnic. Vyrábí to albánská továrna, takže tady nemůžeme nic jiného čekat než top kvalitu. Tak pojďme na to. Úctyhodný. Petarda opravdu má 2 gramy, to jsem si určitě jistý. Ta petarda stojí nějakých 139 korun, což je šílený za takovou ránu.